BOOM! Tak, jsem najetej, protože konečně jsem se mohl ve videích rozšířit o ženský element. Ahoj, já jsem Anet, budu tady Alešovi pomáhat se cvikama, s technikou. Ukážeme vám časté chyby u různých cviků. A třeba i dopomoce, když ženská může dopomáhat chlapovi se silovýma cvikama, jako je dřep nebo bench press. A budeme jezdit bomby, pojedeme bomby. Já bych k tomu ještě doplnil, že vás čeká encyklopedický výčet cviků, který vám postupně budeme předkládat se vším vysvětlením a speciálně se zaměříme i na ten popis těch dopomocí. Nejenom to, jak ženská dopomáhá chlapově opačně, ale obecně na všech cvikách, kde to je možný, si ukážeme vlastně všechny důležité zásadní věci, které nebyly zobrazeny nic moc jinde jsem neviděl v tomhletom směru, takže tohleto bude naším akcentem. Dál pro vás budeme zpracovávat i další informace a samozřejmě vám budeme přinášet obsah, který třeba i s nějakým způsobem vyžádáte, případně někdy uděláme otázky a odpovědi, takže vás čeká všechno tohle, na co se můžete těšit a doufám, že budete koukat na všechny z následujících videí, moc rád vás tam uvidím. My se těšíme, že to padne na úrodnou půdu a budeme chodit po posilovnách, kde všichni budou dělat všechno skvěle. Tak, čau. Ahoj. Ahoj lidi, vítejte na dalším videu, tentokrát z posilovny a dneska vás bude čekat mrtvej tah, jak na něj, pro koho je vhodnej, co u něj dělat, co u něj nedělat. U dopomocí se moc nezdržíme, protože ty tady nebudou příliš relevantní a zároveň si ukážeme některé variace a Anet to tady krásně zdemonstruje. Přesně tak. Takže mrtvej tah je to jeden ze základních cviků. Pravděpodobně se jedná o jeden z cviků, kde se dá s volnou vahou zvednout asi největší možná váha. A my vám dneska popíšeme, jak na něj. Ale prvně, než si řekneme, jak na to, tak bychom se trošku vrhli na to, pro koho je vhodnej. A trošičku bych rád odstranil určitý strach lidí, který ho třeba nejezdí nebo se tomu vyhýbají, že se bát nemusí, protože po této instruktáži a po této výzvě byste měli asi vědět, že to je v pořádku. Možná může existovat nějaká naprostá menšina lidí, pro který to není úplně vhodný, případně jestli mají nějaké zranění a tak, ale rozhodně bych rád ujistil, že to je pro chlapy a ženský. Určitě, holky se toho taky nemusí vůbec bát, ani těžších vah. A zároveň jako ani věk není nějaký omezující faktor. Zkrátka, pokud člověk dodrží jako všechny ty technické normy a parametry, správně odhadne intenzitu a vlastně udrží tu techniku přes celou tu sérii, tak se nemusí bát ničeho. I s mírnou odchylkou techniky je to celkem v pořádku. Nikdy jsem neviděl nikoho se na tom nějakým způsobem zásadně zrakvit, mimochodem. Ale samozřejmě budeme to držet jako v parametrech, jak má být. Teď si ukážeme, jak se mrtvej tah provádí technicky. Anet, ukáž, běž do základního postoje, chytni si to, ještě to netahej. Teďka se podívejme na to, nohy jsou relativně úzký tak, aby paralelní ruce dosáhly co nejníž dolů, zatímco ramena jsou co nejvýš. Když se taky podíváme, tak ramena jsou vlastně v přímý linii nad osou, zadek směřuje dozadu a je dole v podřepu a jakmile budeme ten cvik provádět, tak kolena musí ustoupit pryč a můžeme na to, pojď. A teďka osa podél reliefu natahující se nohou, to se jede nahoru, pojď ještě jedno opakování. Nahoře si všimněme, že vlastně se stáhne zadek a lopatky k sobě. Tohle to je základní pozice, není dobrý se zaklánět příliš moc, pojď ještě třeba dvě opakování. Podívejte se, jak to vlastně jede po těch stehnech a kde zhruba ta osa je dolů. Teďka, když pojď zase zpátky do té základní pozice, tak se podívejte, že ta osa, takhle z boku je to celkem slušně vidět, je zhruba nad špičkama bot, neměla by být příliš blízko k holením a neměla by být ani příliš daleko. Pokud bude blízko, tak ty nohy se musí vlastně odtáhnout a potom se to zdvihá nahoru. My u toho mrtvého tahu usilujeme o to, aby se stejnoměrně zapojilo spodek i vršek těla a narovnával se vlastně najednou, a ne aby prvně se natáhly nohy a pak ty záda. Tohle to by byla chyba, dokážeš to ukázat, Anet, že by si zkusila, třeba, že by si začala příliš blízko holením, že bys to měla naraženou tu tyč. To je jedna z chyb.
Tak, aby teďka tak musí narovnat a teprve potom to dotáhnout, jo? Tak, ještě jednou takhle, prosím tě, jestli dokážeš ukázat. Jo, natahují se nohy a záda ne, a teď teprve ty záda. Tohle to je chyba. A teďka zkus jeden normální, aby to pro kontrast bylo vidět rovnou. Tady to zvyháme krásně na sebe, jo? Ještě jeden, výborně, tenhle ten byl krásný. Super. A teď si představíme situaci opačnou k té, co byla předtím. Ze začátku byla osa, když jsme si ukazovali tu chybu úplně naléhající na ty holeně a koleno se muselo zmizet dozadu a noha natáhnout a potom jsme tam jakoby dosáhli jakoby tý nepatrný jako diference v tom spojitém roztahování. A teďka, kdyby jsme tu osu naopak měli příliš před sebou, tak nás to převáží těžištěm dopředu a stejně se stane ta stejná věc. Musí se natáhnout nohy a pak se teprve přibližuje k tomu tělu. Pojď to zkusit ještě jednou takhle. Jo? Teď to máme vlastně, mezi osou a holení je celkem jako docela podstatná vzdálenost. A taky je to mimochodem o dost těžší. Aby jsme využili jako plný potenciál, dobrý, klidně stačí, aby jsme využili plný potenciál té síly, tak musíme působit v tom mechanismu úplně co nejkomplexněji všema svalama najednou. A to teďka ještě jednou ukážeme, jak by mělo být správně. Zkus to vlastně, vnímejme ten pohyb, jako že se nejenom zdvihá nahoru, ale jako kdyby jsme to jako zvrhali trošičku na sebe, že to není jenom kolmo vzhůru, ale lehce i dozadu na sebe. Tak, podél reliefu natahující se nohou, a hned ještě dvě opakování, prosím. Krásně, ještě jednu. Takhle to má vypadat. Jo? Taky vidíte, že kouká dopředu a má pořád napřímený jakoby vlastně celý záda. Jo? Co by tam nemělo být, je, že lopatky budou utíkat a když utečou lopatky, tak se může vlastně i poloha kyčle trošičku měnit. Jo? Teďka tady ukazuju tenhle ten blbej pohyb, ale to je přesně ono. Jo? Takže tohle to je vlastně k technice mrtvýho tahu a v následujícím si ukážeme trošičku nějaký variace mrtvýho tahu z deficitu anebo s nějakým dodatečným expandérem. A ukážeme si teď variantu sumo mrtvého tahu, který se liší od toho klasického tím, že nohy máme rozkročeny poměrně víc na šířku, nebo hodně víc na šířku než běžný mrtvý tah, a ruce jsou uprostřed osy. A teďka vlastně já doplním během toho, co Anet ještě ukáže. Všechno funguje úplně stejně. Jakmile se jde nahoru, tak vlastně činka kopíruje narovnávající se relief těch nohou, jak se zdvihají. Činka cestuje nahoru a trošičku i na ní. Dole je nadechnuto a potom postupně se nahoře vydechne, když je ten pohyb dokončený. Tak pojďme na to. Tady je výdech a teďka dolů s nádechem zase. A dejme ještě třeba dvě opakování. Jo, vidíte, že vlastně kolem těch kyčlí to pracuje trošičku jinak a samozřejmě i kolem hamstringu a zadku. Jak Anet říkala, je to velmi vhodná varianta pro lidi, kteří se třeba chtějí zaměřovat na zadek, pro kterýž existuje ještě další typ mrtvýho tahu, kterýmu se říká rumunský, a ten si dáme samostatně. Jdeme teď na provedení mrtvého tahu se zatížením, nebo se stížením. Říkali jsme, že nebudeme cvičit s žádnýma gumičkama, ale tady ta gumička nám bude teď sloužit tomu, aby jsme frajera trochu víc sundali. Tak, já bych jenom řekl, že ta guma na tom naléhá, je to klasická otvorová guma a tadyhle tím způsobem ji na to pokládám. Srovnám si to takhle k sobě, abych si na to mohl stoupnout a vlastně simuluju stížení u dotahu. Jo? Chytnu si, je to jak klasický mrtvej tah, jak jsme si vysvětlovali předtím, rovný záda, nepřepadaj mi ramena ve svislici před osu, jdu dozadu a tahám podél reliefu narovnávající se nohou nahoru a samozřejmě, jak se ta odporová guma natahuje, tak se mi to zobtížňuje. A je tenhle ten cvik vhodný právě pro lidi, kteří mají obtížnou jakoby tu fázi nahoře a chtějí se trošičku posunout dopředu. A zároveň bych řekl, že když to ukážu na Anet, pojď sem klásně, pojď, tak vlastně nejenom ty spodní záda, otoč se k ním zády, ne, tak tadyhle vlastně klasicky takhle, jak je ta guma, tak tam by jako ten cvik jako působil asi nejvíc, ale v této variantě potom je to cítit tady trošičku trochu víc nahoru. A na tomhle místě postupně jako začínají latissimi a prokryvají se s těma vstřimovačema, takže koho by zajímala tato oblast, dobrý, tak tohle to je skvělý cvik. Ještě jednou ukážu, mám zašlápnuto, prsa dopředu, zadek dozadu, ruce pod ramenama ve svislici a tahám na sebe a nahoru tímhle způsobem a stejnoměrně se natahuju nohama i vrškem těla zároveň.
Já bych ještě doplnila, že tu obtížnost si můžeme regulovat i typama těch gumiček, protože existuje spousta řada obtížností. A tahle ta oranžová je zrovna taková střední, pak jsou rozlišený podle barev, takže si to můžete pak regulovat, jak vy potřebujete. V téhle verzi mrtvýho tahu si ukážeme, jakým způsobem se dá zlepšovat v rámci obyčejného mrtvýho tahu ta spodní fáze, neboli ten odlep od té podlahy. Je to pomocí tohohle toho zařízení, co jsme si tam dali. Dali jsme si trošičku tlustší kotouč, samozřejmě můžeme si regulovat tu výšku, ale říkáme tomu deficitní mrtvoly. Ale teďka nějaký předvede a vlastně rád bych ještě zdůraznil, že pokud jsme se tady bavili o tom zdůraznění jako zadku a dělu hamstringu a tadyhle těch partií, tak zrovna tadyhle ta verze mrtvýho tahu je velmi, velmi vydatná právě pro tadyhle tu oblast. Jak jsme se předtím bavili, že ty dotahy s tou gumou zatěžují jako trošičku ještě výš směrem dozad, tak naopak tohleto trošičku níž směrem do nohou. Anet, zvládneš ukázat? Možná. Tak. Jdem na to. Super. Hezky. Jo a samozřejmě zase koukáme, že kolem reliefu natahující se nohou. Klidně můžeme být jakoby těma nohama i komplet na tom kotouči, jo? Nemusí to být jenom takhle. Ta osa krásně překlene i ten kotouč dozadu, akorát to na sebe trošičku navalíme. A tohle to je velmi obtížná verze, určitě zvednete jenom menší část toho, než co jste schopni zvednout na klasických mrtvolách. Ale rozhodně to stojí za to a rozhodně pokud třeba stagnujete výkonnostně, tak bych doporučil tohleto zařadit k tomu, abyste dosáhli větší výkonnosti při tom prvním odlepu. Přecházíme k jiné konstrukci. Vyměnili jsme osu za takzvanou hexabar. S tím, že rozdíl je v tom, že stojíte ve prostřed té konstrukce. Nemusíte mít ani, můžete tady vlastně využívat i to rozkročení jako u sumo dřepu, ale většinou se stojí na úzko. A teďka Anet ukáže pár opáček. Vlastně všechny ty principy se řídějí stejnýma pokynama jako u normální mrtvoly, ale tady vidíme, že vlastně nepřekáží žádná osa napříč tou konstrukcí, tak aby nám tam jako vadila v těch holeních a podobně. A teďka vlastně, když tohleto zvedáme, tak tím, že tam nic takového není, tak se do toho dá zaangažovat trošičku víc stehen a ještě bych zdůraznil kvadricepsu. Proto většinou na této konstrukci se dá zvednout trochu víc než na obyčejném mrtvém tahu a toho se dá využít. Nemělo by to sloužit egoisticky, ale mělo by to třeba sloužit pro lidi, kteří se učej v rámci mrtvýho tahu víc zapojovat nohy například, a nebo někdy, pokud je třeba člověk s nějakou nadváhou a třeba dejme tomu chlapi, co mají třeba břicho a moc se nevejdou k normálním tahům, tak tady vlastně mají trochu větší jakoby svobodu v tom a dokážou se tam do toho poskládat. To je celkem slušná výhoda. Jinak se všechno řídí úplně stejným principem. Anet, prosím, ukáž nějaký opáčka. Ukážu, jak jsi říkal, tak zmiňoval si chlapy, ale ženský se toho taky nemusí bát, já jdu do toho. Já bych možná ženským doporučil, že pokud poprosíte frajera, aby vám to přichystal a nechce se vám tady moc jako trápit jakoby tím, tou extrakcí toho hexabaru z nějakého držáku, tak když někoho poprosíte, tak jsem si celkem jistý, že frajer určitě nakluše a klidně vám to tam naskládá. Jo? Speciálně, když to takhle krásně pojedete. A tady pozor ještě na kolena, aby se vám nestávalo, že půjdou dovnitř anebo úplně od sebe. Držte je fakt v jedné rovině. Chybou je to, že byste šli hodně od sebe těma kolenama a tlačili to napříč. Takže prosím, tak v té stejné rovině. Pokud si vlastně představujeme linii tam, kam směřuje špička, tak když si vezmeme špičku té nohy a úvodní bod jako kyčel, tak koleno by mělo být v té linii, kterou určuje vlastně ta směrnice. A u trebaru bychom vám ještě chtěli ukázat jednu častou typickou chybu, která se vyskytuje ale i u těch předchozích typů mrtvého tahu, alež vám předvede špatné provedení. Poprosil bych o záběr z boku, aby to bylo krásně vidět. Takže sice začínám dobře, dokonce můžu začínat i špatně, ale nikdy se nesmí stát tohle. Jo, že se vlastně jakoby kyčel a spodní záda dostanou do tohohle toho vychýlení a potom se to takhle jako dotahuje. Tohle je platný pro všechny ty primrchvej tachu, jak jsme si říkali. Tohle to je správně a teďka to udělám špatně.
Tak. Tohle je závěrečné shrnutí toho, co bylo řečeno. Ukázali jsme si, pro koho je tenhle ten cvik vhodný, pro koho není vhodný. Ukázali jsme si techniku, ukázali jsme si případné odchyly a chyby té techniky, ukázali jsme si to v mnoha různých variantách, včetně tohohle toho hexabaru. A teď by jsem ještě jenom na závěr rád doplnil zdravotní benefity a průniky na ostatní cviky. Jo, vlastně ty mrtvoly krásně posloužejí třeba například rozvoji dřepů. Já rád definuju poměr dřepů a mrtvých tahů něco jako třeba 2/3 ku 2/3. Nebo jako 2 ku 3 a 3 ku 2, protože kdyby jsme si brali benefit pro vršek a spodek těla a dřep brali jako pro nohy, by to byly 3 ku 2 na zádech a tady to je 2 u nohou ku 3 na vršku těla. Samozřejmě z té zadní části. A vlastně pokud máme silnější mrtvý tah ve všech těch fázích, třeba i přes to, co jsme dělali, tak se nám to líp zobrazí do toho mrtvýho tahu. Teďka ještě bych vlastně doplnil k tomu takovou jednu věc. Pokud jde o to, jak naopak zesílit některý části a jako celkově ten mrtvej tah, tak myslím, že dost pomůžou čelní dřepy, protože u čelních dřepů se vlastně hodně zapojuje jakoby i hrudní páteř jako v extenzi a častokrát, když člověk tahá, tak vlastně nemá rovný záda, má je sice rovný dole, ale nahoře tolik ne a vlastně ten vršek, když posílí, tak celkově ta soustava posílí a potom bych taky ještě doporučoval výpady. Výpady taky hodně, případně rumunský dřepy, teda bulharský dřepy. A tohle to vlastně potom může mít i hodně zdravotních pozitivních důvodů. Za prvý se může zlepšovat vlastně stav svalů, které jsou kolem spodní páteře. Líp si můžeme představit prostě pohybový řetězec i u jiných cviků, takže vlastně tady se učíme to, co potom jako jinde uplatňujeme a můžeme taky jakoby říct jednu věc, že ať jsme v jakýkoliv poloze, na jakýkoliv cvik, tak záda tam vždycky fungují jako stabilizátory a pokud je budeme mít silný například z mrtvýho tahu takhle komplexního cviku, tak vždycky udržíme ten základní postoj. Proto tohle to je úžasný trénink, nemusí to být třeba jenom o intenzitě, mrtvej tak se klidně může dělat velmi technicky a třeba se nemusí ani zacházet do nějakých extrémností. Já bych jenom dodala, že mrtvý tak se často zařazuje do silové přípravy, ale nemusíte ho vynechávat ani v tom objemu nebo v té objemové fázi, protože neuškodí ani v té. A dokonce ani ne v redukční, protože pálí hodně energie a to je to, co chceme, když míň přijímáme a víc vydáváme. Takže mrtvej tah, lidi, díky moc, doufám, že se vám video líbilo a můžete se těšit na další cviky. Ha ha ha.